V následující reportáži si řekneme, na co je třeba myslet už před samotným žehlením, a také vás seznámíme se zajímavou novinkou. V domácnosti nám pomáhá řada robotických a automatických pomocníků. Ale jak je to se žehlením, které stále zůstává na nás, na ženách? A protože si ho musíme trošičku také usnadnit a tu práci ulehčit, tak si dnes řekneme pár takových rad a triků a tipů. Žehlení má velkou historii a dlouhosáhlou. První žehlení se objevuje ve starověku, kdy prádlo rovnali tzv. Valcháři. V 15. století se začaly objevovat první litinové žehličky, které byly ovšem velice těžké a před použitím se musely nahřát v ohni. Krejčí tenkrát si už uměli také trošičku tu práci usnadnit, tak používali duté žehličky, které plnily žhavým dřevěným uhlím. Klasické žehličky do podoby, které známe dnes, byly vyvinuty v roce 1882 v Americe v New Yorku a velice záhy se rozšířily i do Evropy. A jak si usnadnit žehlení dnes nebo celkově údržbu prádla, které doma v domácnosti musíme nějakým způsobem udržovat, abychom všichni vypadali dnes hezky? Ideálně používat na bavlněné prádlo aviváž. Pozor, nepoužívejte ji ale na funkční materiály, protože aviváž zanáší vlákna a prádlo ztratí svou funkčnost. Když budete mít třeba hedvábnou halenku, tak vůbec nepoužívejte v práci ždímání, protože zbytečně narušíte a hodně pomačkáte tento jemný materiál. A naopak, když bude prádlo sušit v sušičce, tak zvolte velmi dobře teplotu, na kterou budete sušit, protože ne každý materiál snese 2 hodiny sušení vysokou teplotou, takže na to také si trošičku dejte pozor. Potom, když budete používat klasický sušák na prádlo, ideální, když vyndaváte prádlo z pračky, dobře je rozklepnout a na sušák pěkně natáhnout, aby vám tam nevznikly ohyby, třeba na tričku, protože po uschnutí budete muset docela dlouhou dobu tyto ohyby rozžehlovat. Dalším takové usnadnění jsou dneska napařovací žehličky, že pomocí napařování a páry opět velice lehce usnadní a pomůžou tu látku vyrovnat. Při výběru žehličky dbejte několika důležitých kritérií, jako je velikost nádržky na vodu, tvar a materiál žehlící plochy, buď může být nerezová nebo keramická, a také počet a velikosti parních otvorů. A pro usnadnění žehlení různých druhů materiálů a oblečení, jako jsou například košile, obleky, saka anebo šaty, existuje ještě další varianta kromě klasické žehličky, a to je steamer, vertikální žehlicí systém, který nám pomůže a usnadní žehlení nepodajných materiálů, materiálů, které bychom neměli žehlit na klasickém prkně, jako jsou třeba kalhoty od obleku, protože při klasickém žehlení na prkně zůstanou na kalhotách odlesky, které jsou nežádoucí. Stejně jako když máte třeba šaty z korálky, z flitry anebo volánky, tak opět tento materiál na žehlícím prkně nezdoláte a nevyžehlíte, a právě v tom vám pomůže steamer. Se steamerem není potřeba vůbec žehlící prkno, neboť všechny oděvy a oblečení se žehlí přímo na ramínku. Buď tedy na ramínku samotného steameru, anebo na ramínku, na kterém už máte oblečení pověšené ze skříně. Použití steameru je velice bezpečné pro jakoukoliv látku, jakýkoliv materiál, ať je to šifon, hedvábí, lén, vlna či bavlna, protože vlastně žehlící hlava u toho steameru sama o sobě nehřeje. Ale pouze otvory vychází pára, která má 98 stupňů, a pomocí vlastně této páry tu látku narovnáme, oživíme barvy a nadlehčíme celý ten materiál látky. Látka se velice rychle vyrovná, už po prvním přejetí steamerem pára proniká skrz vlákna a nepoškodí. Steamer navíc usnadní a urychlí práci těm, kteří nosí šaty a obleky a košile, a ráno, když potřebují urychle jít do práce, zjistí, že ta košile, kterou právě vyndali ze skříně, není úplně vhodná, aby si ji na sebe oblékli. Steamer je nahřátý velice rychle, za 1 minutu, takže téměř stejně rychle jako varná konvice. A po použití steameru jednoduše vypnete ze zásuvky a můžete utíkat do práce. Vyhlašujeme soutěž o ceny,